Verešová a Radek a Jana Balašovi. Pan režisér a paní profesorka konzervatoře. Aby si nemyslela, že jenom tak jako, no, to je pěkný dárek, to je to si budou tahat domů. Paní profesorko, chystáme vám dobrou půdu pod nohama. To je tak těžké, že ani nevím, či to tak drobné děvčatko.